Teď stojím před divadlem v Českých Budějovicích. Ale napadlo vás někdy, že sehrát dobré představení musí umět také policejní vyšetřovatelé. Často totiž pravda vyjde najevo až na místě činu. Takže dobré představení znamená v policejním žargonu dobře připravená rekonstrukce. A to platí jak tady, v jižních Čechách, tak i v Čechách severních. Staňte se teď spolu se mnou diváky, nebo chcete-li svědky policejního vyšetřování a pojďte odhalovat pravdu krůček po krůčku. Rekvizity jsou přitom jednoduché. Atrapa nože, pistole a v rukou vyšetřovatele důležitý společník – mikrofon. 27. prosinec roku 2003. Na zemi před mosteckou diskotékou Neprakta Klub zůstali po přestřelce ležet dva mladí muži. Kulky v jejich tělech vyšly ze zbraní ochranky místní diskotéky. Jenže vyprávění dvou skupin, které stály proti sobě, se od sebe liší jako černá a bílá. Členové ochranky tvrdí, že stříleli v sebeobraně. Skupina mladíků ale oponuje, že ochranka je fyzicky napadla a pak začala střílet. Obě verze by nemohly být odlišnější. Jeden příběh je ale smyšlený a pravdu teď bude muset najít policie. V době, kdy se to stalo, což bylo krátce před Silvestrem, jsem byl na dovolené, v podstatě jsem se připravoval na novoroční oslavu a v televizi, v reportáži jsem se dozvěděl, že došlo k nějakému incidentu tady v Mostě před Neprakta Klubem. Vyšetřovateli Romanu Rajnarovi jen blestne hlavou, že ten, kdo případ dostane na starost, bude mít velmi těžkou práci. Ale bude to právě on, koho složka z výslechy a dokumentací z místa činu čeká na stole hned první den nového roku. V té skupince mladíků jsme zjistili, že to nebyl jediný incident, který mají za sebou. Oni tomu říkali skákání do lidí. To znamená, že v restauraci si prostě někoho vyhlídli, prudili ho, nějakým způsobem ho napadali, třeba proběhlo i pár facek, oni se tímhletím bavili. To ale ještě neznamená, že střelba proti nim byla oprávněna. Roman Rajner má stále na mysli, že tu noc před Neprakta Klubem zemřeli dva mladí lidé. Pokud někdo vypovídá do protokolu a lže, tak se to až tak nepozná. Spíš se to pozná na tom místě samém, kde není schopen rozmístit osoby na tom místě. Nevejde se do prostoru. Takže rekonstrukce obecně i samozřejmě v tomto případě má za cíl ukázat vlastně nám, jak ten incident probíhal v reálném čase, zjistit, na čí straně vlastně je pravda. Rekonstrukci s tolika lidmi dělá Roman Rajner poprvé. Připravil se na ní důkladně. Jako první popisuje, co se v osudný den stalo, ochranka. Na dresech má čísla 6, 7, 8 a 9. Ti, kteří jsou v této rekonstrukci proti nim, jsou figuranti z řad policie a simulují jednání mladíků tak, jak to popisuje ochranka. Útok prý přišel bez varování, hned jak se mladíci objevili před klubem. Všichni prostě se rozeběli a skočili na nás. Čili ten dav celý se dal do pohybu? Prostě všichni, jo. Tady já nevím, kolik lidí prostě stálo vedle sebe, že jo, ale prostě celý ten dav se rozeběhl na nás. Vyhodil mě tam mezi ně, tam za ten roh. Tady jsem měl už zakloněnou hlavu, když jsem vlastně se bránil těm všemu, vlastně, co měli v ruce a tloukli do mě. Jo. Čím vás tloukli? Nejdřív jsem já cítil jenom ruce. Tady jsem cítil ruce a jednou potom nějaký tvrdý tupý předěs. Vrhněte se na něj. Takže tady odsud vlastně takhle mlátili, já jsem se bránil a odsud přijítla ještě potom nějaká tyč. Další členové ochranky vlastně mu pomohli, že sáhli v podstatě za ten roh a stáhli ho zpátky až do té chodby. Jelikož členové ochranky i hned po incidentu byli zatčeni a převezeni policií a byli izolováni, takže se nemohli na takových detailech vlastně domluvit. Útočníci vlastně začali tu skleněnou výplň těch dveří jakoby rozbít baseballovýma pálkama, různýma boxerama a to. Přesně jak jsem držel dveře, tak tady takhle mlátil do toho skla, že jsem ještě rukama pustil ty dveře a takhle jsem mu hejbal, protože tady, jak bylo už rozbitý sklo, tak furt takhle mlátil prostě přes ty mříže, jako jsem dovnitř. No furt nadávali, že nás zabijou a něco o skinheadech. Když se podívám prostě na ty dveře, tak holou rukou je není možný rozbít. Najednou prostě oni se rozeběhli, já nevím, to ani nebylo rozeběhnutí, jo, jak ze 2 metrů prostě ještě víc lidí jako do těch dveří. Takhle nějakým to bylo, způsobem teda, jo? to bylo.
Nůž jsem viděl, nůž, s tím, že se mu něco lesklo zhruba takhle na kloubě jako boxer, jo. S tím, že já jsem zareagoval, takže když jsem to viděl, tak jsem prostě vytáhl zbraň od pasu, vytáhl jsem zbraň, natáhnul jsem, namířil jsem nahoru, jo, nahoru jsem namířil a jednou jsem vystřelil. Prozatím se to, co vypovídá ochranka, shoduje s nalezenými stopami. Romana Rainera teď zajímá, jestli i mladíci budou vypovídat tak, aby to odpovídalo faktickým stopám nalezeným na místě činu. Je si přitom vědom, že se na výpovědi mohli domluvit, protože oni, na rozdíl od ochranky, nebyli zadrženi hned na místě. Tentokrát ochranku hrají policisté a vše vyprávějí mladíci, kteří jsou označeni čísly 3, 4, 5, 10 a 11. 1 a 2 jsou figuranti, kteří představují jejich kamarády, kteří při přestřelce přišli o život. Všechno prý začalo jinak. Od ochranky nám bylo sděleno vlastně, že nás dovnitř nepustí. Tak jsem přistoupil k ochrance a říkám, že to je nějaký omyl, že nevím, proč nás nechtějí pustit dovnitř, že tady vlastně neděláme žádný problémy. No a když jsem mu začal říkat, jako, jak se to chová k hostům a podobné věci, začal jsem ho poučovat, tak nevím, asi to nevydržel, že prostě kluk o 30 kg lehčí ho poučuje o tom, jak se má chovat nebo něco podobného, tak prostě vystartoval a dal mi pěstí. Bylo tam denně, já nevím, 200-250 návštěvníků a všichni spokojeně projdou přes ochranku, nikdo nemá problém a tato skupina mladíků problém má. No a udeřil vlastně slámu do obličeje, no. Jak? Pěstí mu dal, no. Ten se vlastně chytl hned za hlavu, sklonil se. Takže takhle, jak ukazoval figurant, jo? No. Šli jsme mu vlastně na pomoc, aby přestalo to napadání. Ano. Teď ta ochranka nás začala napadat, jo. Jak? Normálně normálně do nás mlátili. No, teď jsem si všiml vlastně, že ten jeden z té ochranky, ten první útočník někam odeběh nahoru, za chvilku seběh nazpátek. 6. No, a co? V ruce měl nějakou násadu nebo něco. Ano. No, teď začal vlastně do nás mlátit tou násadou. Bral to hlava do každého začal mlátit. Dřevěná palice, kterou všichni mladíci shodně popisují, se při ohledání místa činu skutečně našla. Nebyly na ní sice otisky prstů, aby jednoznačně prokázali, kdo ji měl v ruce, ale byl na ní lak. Lak auta majitele klubu Neprakta. V té první fázi k tomu vypovídali členové ochranky a jen okrajově, s tím, že ta skupina mladíků to auto zdemolovala a ta skupina mladíků se při těch prvotních výpovědích k tomu nevyjadřovala a nebo to popírali. Je jasné prostě, že určitě mu to neudělala ochranka, ale že mu to udělal někdo prostě z těch lidí, kteří byli odmítnuti a nedostali se tam. Navíc i další svědci viděli dřevěnou zbraň v rukou mladíků, kteří ničili auto. On byl tam u pravého zadního kola a když jsem sem přišel, tak od toho místa odběh jako s něm sem. Vlastně to potyčka se posunula kousek sem, myslím, že stále kousek dál od toho výklenku, ale jenom malinký. No a vlastně vím, že najednou prostě ty vyhazovači, v tu chvíli tady byli 3, mě prostě couvli okolo zpátky a všichni 3 vytáhli pistole. Natahoval jsem zbraň a mířil jsem do vzduchu a pořád jsem tam, já jsem byl nejvíc ohrožený od čísla 3, toho nejvyššího člověka. Co dělal ten člověk? Napřaženou baseballovou hůl. Členové ochranky měli hematomy v oblasti ramen, to znamená, že ten útok byl veden někde ze zhora. Během těch pohybů jsem já mířil do vzduchu a ode mě vyšla první rána do vzduchu. Kdyby potyčka skončila ve chvíli prvního výstřelu, dalo by se říct, že šlo jen o další z hospodských rvaček. Jenže ona pokračovala a průběh viděla každá skupina jinak. Svou verzi nejprve policistům popisuje ochranka. Kolikrát jste vystřelil do vzduchu v této fázi? Já si myslím, že jsem mohl vystřelit 2krát, no. Myslíte 2krát? Myslím, že 2krát vystřelil. Vy jste vystřelil jednou. Ti svědci, kteří tam byli, doložili, že skutečně ty záblesky z těch zbraní byly nad nimi. To znamená, oni stříleli pro výstrahu, oni nestříleli hned do nich. Tato verze se opět jeví jako pravdivá, neboť když jsme spočítali vlastně náboje, které jim zbyly v zásobnicích, tak ty rány, kterých vypovídají, kolik toho vystřelili, to souhlasí. Tak já jsem se potom ptal třeba jednoho z těch prostě účastníků, proč jste prostě do toho šli dál? No, on mi řekl, protože nás nasrali, no. Útok se začal stupňovat. Ochranka tvrdí, že v tu chvíli zahlédla v rukou mladíků pistoli. Podle jejich výpovědí jim začalo jít o život.
On měl tu zbraň u pasu, aspoň tak jsem ji viděl někde tam. Zbraň u pasu? Teď jsem ji takhle zaregistroval a v tom momentu, tady odsaď, v tom momentu já jsem vytáhl můj zbraň a střelil jsem. To, že někdo z mladíků zbraň skutečně měl a dokonce proti ochrance střílel, dokazovala rozbitá skleněná výplň a také stopy po výstřelu v protější zdi. Zbraň, ze které se střílelo, se ale nikdy nenašla. Ten člověk, ten dotyčný, co udělal, jako by zvedl nohu. A já jsem koukal na tu zbraň a zmizel. A ty ostatní vlastně pokračovali v tom útoku dál. Mířil na mě a já v tu chvíli jsem měl pistoli v ruce, vzal jsem ruku a vystřelil jsem jenom reakci na ten postoj toho člověka. Ani po tom výstřelu ten útok nepřestával. Takže já jsem po nějaký době, nevím zase říct po jaký době, jsem viděl člověka ležet tady na zemi už. A ten dav ho překračoval teda, no a útok trval dál. Mladíci ale nadále tvrdí, že žádnou pistoli neměli. Jejich vyprávění zní naprosto odlišně. Jak stáli ty střelci? No asi tak nějak. Takhle, s těma zbraněma? Ne, takhle dopředu měli namířený ty ruce. No. Takhle, jo. A začali střílet do vás? A začali střílet do nás. Pokud někdo z těch mladíků tvrdí, že tady stála ochranka a 3 členové ochranky ozbrojený střelnou zbraní stříleli přímo do skupiny 10 mladíků, tak si dokážu představit, že by těch mrtvých tady muselo být, já nevím, 4, 5. Kolmo to nastavili na nás, no, a mířili a řvali něco, vypadněte, no a vlastně pak vystřelil a začali střílet všichni, no a ten nám vyprostřed, ten Mareš takhle stál vlastně, tak ten spadl na zem, no. Znalci tvrdí, že v době zásahu byl tělem nakloněn dopředu, čili v chůzi proti střílejícímu, a z tohoto prostoru teda vyšla smrtící rána, která zasáhla Mareše a Mareš už se nepohyboval, vlastně zůstal ležet tady v tom prostoru. Po té střelbě vlastně ta agrese těch útočníků ještě znova víc jakoby narůstala, ještě víc vlastně tam probíhala, já nevím, baseballové pálky, potom se tam objevila znovu ta zbraň, kterou držel tady ten útočník. Ochranka zareaguje rychle. Vychází další rána a ta zasáhne teprve 18letého Ladislava Rouska. Skupina mladíků od počátku tvrdila, že poškozený Rousek, který byl zasažen střelou z jedné ze střelných zbraní, nebyl vlastně v tom chumlu těch útočících, nebyl v prostoru před Neprakta klubem, ale byl ve vzdálenosti 14 metrů. Fyzikálně chemická expertíza ale prokáže, že to není pravda. Pohyboval se směrem ke střelné zbrani a v době výstřelu byl vzdálen od ústí hlavně asi půl metru. I on byl tedy v útočícím davu. I on pokračoval v útoku v době, kdy na zemi ležel jeho mrtvý kamarád. Přesto se jeho tělo našlo 14 metrů od vchodu do klubu. Podle lékařů, znalců z oboru zdravotnictví, odvětví soudního lékařství zjistili, že i toto zranění, které Rousek utrpěl, se mohl po nějakou dobu pohybovat. Takže je možné, že ušel těch 14 metrů, přelezl ten plot a vlastně zůstal ležet na tom parkovišti. V tu chvíli už přijíždí na místo policie a záchranná služba. Ani jednomu z mladíků ale nedokáží pomoci. Jeden umírá hned, druhý později v nemocnici. Policie zatýká ochranku, protože rány vyšly z jejich zbraní. Až o měsíc později má před sebou vyšetřovatel Roman Reiner všechna svědectví a důkazy. Z nich je jasné, že ochranka klubu jednala v nutné obraně. Když na vás někdo namíří zbraň a bude vás chtít zastřelit, tak záleží jenom na vás, jak vy zareagujete. Buď se necháte zastřelit, anebo se budete bránit. Případ byl proto odložen. I když před Neprakta klubem zemřeli 2 mladí lidé, nejednalo se o trestný čin. Paradoxně byla lítost projevena pouze na straně členů ochranné služby. Na nich to bylo vidět u každého úkonu, že celé věci jsou otřesení. Naproti tomu skupina mladíků se chovala vždycky, dalo by se říct, jakoby povýšenecky, arrogantně
a samozřejmě prezentovali, že tam zemřeli jejich 2 kamarádi, ale na jejich chování to nikterak nebylo znát. Do podobné situace se nemusíme dostat jen někde v nočním klubu, ale třeba i ve chvíli, kdy si zajdeme na večeři. A tak je vždycky dobré vědět, co dělat, když na vás někdo takzvaně nastoupí. Pro radu jsem zašel k odborníkům, tedy k zásahové jednotce. No a když jsme v Českých Budějovicích, tak k té jihočeské. Jak se zachovat, když na mě někdo třeba v restauraci takzvaně nastoupí, to znamená začne mě obtěžovat? První, co je, začněte s ním komunikovat. Snažte se ho uklidnit, zeptat se ho, o co jde, jaký je problém, můžete ho pozvat na paňáka. Každopádně si od něj držte nějakou vzdálenost. Co to je? Je to tak, aby prostě, on když po vás šáhne, tak aby vás netrefil hned z první ranou. Prostě takovou nějakou vzdálenost, aby když se on se pohne, aby jste stačil reagovat a někam ho odstrčit a ustupovat pryč. Ale platí teda u mě, když já se neumím takhle prát, kdo uteče, vyhraje. Jo. Když už je někdo takhle chytne pod krkem a drží mě, to je takový to hodně častý. Za prvé se snažte, aby vás vůbec nikdy nechyt. Sražte ruku, odstrčte ho, jděte od nich pryč. Pokud vás skrčí, nakopněte ho do rozkroku vší silou, co můžete. Povolení, on ten svěr povolí, vy mu tu ruku můžete srazit a zase jít pryč od něj. Jak se zachovat, když na mě někdo třeba v noci v parku nastoupí s nožem? Tak zaprvé, když se dáte s ním do nějakého souboje, tak z něj nikdy nevyjdete beze šrámu. Budete pobodaný, budete pořezaný. Takže pro normálního člověka, který není trénovaný, dejte tomu člověku, co chce, dejte mu peníze, dejte mu mobil, o co si řekne. Dejte mu to a zase jdete pryč. A když teda už nastoupí na mě? Prostě nastavíte baťou, budete se, abyste viděli na ten nůž, budete se bránit, on bude, jenom jako štít to budete mít. Když to bude v hospodě, tak si můžete vzít židli. Můžete deštník, bundu, tak aspoň tu bundu prostě držet jak toreador, prostě nebo to hodit na hlavu, zase ho nakopnout a utíkat pryč. Rozhodně se nepouštět do nějakého boje, protože nemáte šanci proti noži.